Dobrý den, mé jméno je Lukáš Radil a dovolte i mě, abych vám představil naše víno věnované do akce To si vypijeme. Jedná se o červené víno Kive 2011 Cabernet Sauvignon krát Pinot. A je to vlastně jako první víno, které jsme ve své éře dávali vlastně do barikových sudů na 32 měsíců. Je to víno, kterého si vážíme, které už se neprodává a které jsme věnovali speciálně pro vás. Takže na zdraví a ať se vám líbí.